Tak co nám to tady předvádíš dneska, Lauro? Jezdím takhle. A dost dobrý. A co jsi to říkala, že seš? Sportovička lyžaňka. Sportovička lyžínka. Takovej, že mám Laura, sportovička a lyžaňka. Aha. A co ještě mám? Zablizovat? Cože? Co ještě mám zablizovat? Já musím přijet na chvilku sunat víc, protože ty všetky ještě tam mě to klouže, víš. Na chvilku si je sunám. Já tady mám na tom myštičku. Protože kdyby už nebylo to debuzovaný, tak já bych se hrála s těma, tak jsem si je vzala na cestu. Hračky. Víš? Jo. Co to je za hračky? Kydříky. Kydříky. Co jsou to kydříci? Kydříky tamto. Nejsou. Kydříky tamto. Kydříky jsou tamto, co mají dluhovaný záda. Jsou to náhodou tygříci? Kydříci a kydříčky jsou tyhle malinkatý. Víš? A teď pozor. Budu venpula. To sportovečka a lyžaňka. Jo. Tak ukaž. Wow. To byla Sportovečko, lyžinko, nespadly ti lyže? ano, spaly. A proč nemůžeš mít ponožky, když lyžuješ? Protože moje maminka Eliška, moje maminka teď babička teď. Aha. A moje maminka se jmenuje Eliška. A mámka. A Eliška mi říkala, co pak ty nemůžeš lyžovat s ponožkama, tak jsem si je sunala leči. Protože mě to říkala. No, když ti to říkala tvoje maminka Eliška, tak to se nedá nic dělat. Ale amáky, co byly u nás koupeně, tak její se máma říká taky Káše. Ale ty se babička jmenuje Kačána, se amáky jmenuje taky Káče. Tohle se jmenuje Eliška. Tak jo. Tak ještě nám něco zalyžuješ. Až mi už dosnul benzín náš bludlování. Tak jo, tak se rozloučíme. Ano, Tak čau. já už musím domů do koupení, ale ty mě tam musíš osvítit.